A Martin Hejhal, ty asi není potřeba představovat tady, ty jsou tady zkrátka, ne jako doma, ty jsou tady doma. Jak to funguje v autě? 20, ne, 17. No, tak já za okrolu nahoru. Funguje to dobře. Kdo má za úkol opravit, když jeden z vás udělá chybu, je to jedno, v autě jste jedna posádka, ale kdo to opravuje potom? Oba. Hej, hal, Škoda 110L, taky už zasloužilý vůz.
posádky. Taky posádky vlastně máci Petr Hejal, Martin Hejal. Ty se krásně svezli krásným autem, památečným autem, pravda. A ty pohárky to dneska nebylo. A nevadí. Velký aplaus, ano, sloužený aplaus.